Tak 3-0, krásný výsledek na horké půdě v Lipčanech, to je snad poprvé, co tady panovalo v úzovkách. Takové klidné přátelské prostředí, ale ne, kluci to zvládli, byť třeba výkon některých hráčů nebyl úplně optimální, byl ale matný. I s těma změnama, tak jsme, si myslím, že jsme zápas měli pod kontrolou a utkání dovedli do zdárného konce. Samozřejmě Lipčany hráli ve středu, asi to na nich bylo cítit, že přece jenom starší tým, takže ta fyzická kondice asi u nich není už úplně na nejvyšší úrovni, ale je tam spousta zkušených starších hráčů, který vás dokážou dovést tam, kam oni chtějí. A dneska naštěstí se jim to nepovedlo, když jsme střelili branku, tak oni to přece jenom museli trošku otevřít a ty okýnka, které tam vznikaly, jsme dvakrát ještě dokázali využít a jsme za to rádi a 3 body zvenku z Lipčan se počítají. Já za Bičov jsem tady ještě nevyhrál, jednou jsem tady vyhrál, jsem trénu na Chumec. Za Bičov jsem tady vždycky smolně prohrál, buď 2-1 nebo 1-0. A jsem rád, že se to konečně povedlo. Jinak strašně se těšíme na čtvrtek. Doufejme, že sezónu zakončíme faninky. Jednak vítězné. Zvu všechny faninky, fanoušky. Přijďte kluky povzbudit, protože si myslím za celou sezonu, že si to zasloužejí. Hlavně teda zvu i tatínky kluků, dědy a přítelkyně. Milenky. Myslím si milenky, nevím, jestli mají milenky. Milence. Teď se tomu říká přítelkyně, takže zvu a bylo by to takový hezký poděkování klukům za výtečnou sezónu, která nevím, jestli se ještě někdy v historii jí Bidžová bude opakovat, ale říkám, ve čtvrtek se ukáže, zvu všechny a už se těšíme. Takže trauma Lipčany padlo. A tak ta trauma Lipčany. Trauma nebylo, ne? A tak trauma, nikdy. Já už jsem to zase tak už neprožíval, ale... Ale zrovna jsem přemýšlel, když jsem tady vyhrál s Bidžovem, a opravdu jsem tady s Bidžovem, jsem u týmu 5 let a s Bidžovem jsem tady opravdu nevyhrál. Vyhrál jsem tady před 6 lety s Chumcem 3-1, ale s Bidžovem jsem tu nevyhrál. Takže ani jako hráči se mi tady nikdy moc nedařilo. Jednou sice jsme tady vyhráli, ale bylo to se strašnou klikou a říkám, jsem rád a jak říká reportér, trauma vymizelo a Lipčany jsme porazili. Takže 4 góly do Bružce, aby, jak říká Pepík Josef Košátko, 120 gólů. Tak se máte o co ještě snažit, o co hrvat. To by byla paráda. Tak si přeju, aby se vám to podařilo. Perfekt, díky, čau.